Paper. Paper je doctu. Kdo z vás používá doctu? No, vidíte. Tak, dva, dobře. Jinak nikdo, všichni, nikdo se nemyslí, že by používal boltu. Přesně, čemu říkáš boltu? Čemu říkáš boltu? Co je pro tebe boltu? On se ptal první. Dostávej to! No, já k tomu dojdu, ale jako, co je pro tebe boltu? Jaký role to mám ve tvým workflow? Abych to mohl říct já. Dobře, tak pro mě boltu je single point of entry. Já tak komunikuju se svým projektem. Souhlas. Jo, to znamená nějaký šelský příkaz, kde máš nějaký management tumán. Tak, v podstatě. No, sipy? Může být. Taky může být. OK. Virtual Env. No, spousta jich je. Každopádně není zvykem v Python světě používat věci typu make, rake, and, prostě to na těchto věcí. Ještě navíc se kdysi zažilo, to je i v Django, tak víte, jakože checkoutnu to, dám to do Python path a funguje to. Všechno musí být v repozitáři. Když náhodou něco generuju, jako třeba močka, tak to dám do toho repozitáře, protože když se to checkoutne, jak to musí fungovat. To je strašný zlo, já řeknu proč. A paper je proto, aby to zlo vytlačil a všichni z toho používali. A to je tak jako účel téhle přednášky částečně. Protože jeden z důvodů... Jeden z problémů toho, když lidi nepoužívají build tool je, že se vyhejbají věcem, který by bylo jednoduchý udělat, jednoduchý naskriptovat. Ale zkazilo by se to tím to, že se to jako checkoutne a bude to fungovat. Tak prostě nebude minifikovat, protože to bychom si zkazili deployment, nebo to budeme dělat on fly, nebo to prostě to nebudeme dělat vůbec a prostě srem na to, jedem dál. Jo, já nemám utačeče. Nevím. Kupodivu, všichni používají jeden build tool. Je to setupy. To není build tool, ale je to interface. A tam se dělají takové ty věci jako install, sedist a podobně. Nicméně setupy je skutečně jenom jako interface, ten single point of entry, na který jsou všichni zvyklí, dál. Problém je, že dělat do něj něco není úplně triviální. Je v tom bordel, protože prostě distributor, setup tools, teď ono to moc nefunguje, zapojím se tam distribute pro jistotu, aby byl ještě nějaký fork. Teď jako se nějak vymýšlí teda distributor 2, ale vlastně ani nevím, v jakém je to stavu. Co je to někdo? Jo. A? Bude to v Python 3 bude už mít v sobě distribute a bude se to jmenovat packaging. Aha. Jako dobře, takže už za 15 let to bude moct používat? Za rok a půl. A plánujeme to backportovat? Jo, jako distributor 2, ale 3 dvojice to bude packaging. A ve 2.8 teda to bude? Ve 2.7 to bude prostě distributor 2. No tak světla zítřka aspoň. Takže to je jednoduchý. Ale tak to. No, každopádně je tam bordel. Dál. Dál. Čeština. Dál. Ne, to je slides, co neměl být. To má tak... Ne, to je, když člověk užívá šablony, tak to samozřejmě má takový jako efekty podivní. Každopádně paper. Všechno, co jste kdy chtěli... Všechno, co jste kdy chtěli dělat v setup Pi, anebo s Makem, anebo s Rakem, akorát tak, jak jsme na to zvyklí, tak, aby to fungovalo. To znamená, základ je, když použijete takový hacky, tak furt jste schopný používat setupy. To znamená, funguje setupy cokoliv, na co jste zvyklí. Což je super, protože díky tomu mimo jiný funguje pip install pomočka e z repozitáře. Takže první věc, zdarma můžete vyzkoušet paver, aniž by to libovolně ublížilo vašemu projektu a vůbec jste to poznali. Podstatný je, že když chcete udělat task do distutils, tak musíte udělat třídu a vlastně na to potřebujete setup tools a potřebujete to zaregistrovat v tom distutils commands a musíte to developnout a blablabla. Paver, když potřebujete udělat task, tak je to prostě funkce. Důležitá je z paver v Pythonu. Teraz
Jovana. Taky vás mám rád. Pomohla se. Šuš! A teď? Odneseš! Ani. Šuš. Hmm. Už ukročil. Jak vidíte, tato částka není textově náročná. Tak. Ještě o to, že zatímco takový ty standardní build stooly mají vlastní jazyk. Si make má co si odsazovaný nějakýma mezerama, rake má nějaký XML-ko podivný, rake je co si jinýho podivnýho, my zůstáváme u Pythonu. Takže jeden task je prostě jedna funkce, která se odekoduje. Ve file, co se jmenuje teda pavement pie, je na stejné úrovni jako setup pie, takže lidé to zvyklí. A s tím se vezme funkce, odekoduje se a funguje to. Paver clean udělá to, co je tam napsaný, je abandon type path, což je knihovna na takovou jinou manipulaci s cestama, která jako podivu funguje a funguje dobře, vypadá to líp, no, nemusí se používat dál. Jsou tam, fungují tam závislosti a fungují o něco líp než distutils, to znamená, ne, to není pás, jako že se nevyhodí dokumentace, ale předávají se... Tohle je přímo zpět. Musíš to správně podat, jakože ta vyvolence už existuje, on se v podstatě přeskočí ten... Ne. A máš to spoustu závislostí. Ano, to je přesně ono. Tohle je třeba moje celkem oblíbená feature, přestíňování komandu, na který jste zvykli z Institutels. Máte sdist, ale s tím sdistem chcete udělat ještě něco jiného. Jako třeba v Paveru jako takovým, vygenerovat dokumentaci, přesunout je dovnitř, vygenerovat minilib, vygenerovat nějaký setup, co funguje, jenom jakože, aby přes něj šel používat ten pavement, a potom zavolat ten původní Institutels sdist, aby se to zavolal, tak se to udělá takhle jednoduše. A umožňuje to to, co třeba docela používáme ve firmě, že máme nějakou sdílenou knihovnu, která funguje jako standardní interface k našim projektům. A projekty, které tam mají trochu něco jiného, protože si to nějak potřebují otvíkovat, něco si potřebují umazat, přidělat, přegenerovat a podobně, tak si to přetíží v tom paveru. Furt mají to, že funguje ta základní foundation těch příkazů, jako třeba naše oblíbené počítání verzí, ale můžou k tomu něco přibalit. Dál. Tohle taky jako podle mě věc, co se tam povedla. Jo, nepsal jsem to já, aby to nebylo jako... Psal nebo nepsal? Nepsal. A kde je prosím tě maintainer toho teďka? Když jsem to předzal jinak. To je trošku s despektem, jako, že jsi to nepsal. ne, naopak. To nejde. Psal to Kevin Dengor, to je člověk, co napsal Pylons, Windmill a podobně, takže... Já jsem se o Paveru poprvé slyšel, myslím, že... PyCon 2009. Tam byla přednáška. Mám skoro takový pocit, jestli už to nebylo 2008. A jako to znamená, to se zdá se jako by krátký, ale vlastně... A od týho vydlá, že už hodně projektů. Cože? Od týho vydlá, že už hodně projektů. Docela jo. Tak, no akorát on je teď právě jeden z těch lidí, co opustil Python, protože JavaScript to je. Takže se vzdával svých projektů. Každopádně command-lineový argumenty, klasický GNU-ops, dlouhá verze, krátká verze, která tady zrovna není help. Merge se to do těch distributors komandů, funguje help, options a podobně. Je tam potom takový semi-globální objekt options, kde jsou jednak ze setupu nastavený parametry, které ukážou, druhá, jsou tam mergenutý z command line, tady ty věci, a funguje to i jako v podstatě globální stav. To znamená, že když máte nějaký ty needs a podobné věci, tak můžete udělat to, že si zavoláte needs jiný command, ten command něco udělá, vypíše to na konzoli, ale nakešuje to na options pro jiný příkazy, které by přišly po něm, aby oni si taky nemuseli třeba spočítat tu verzi, která je dynamická, není uložená nikdy na file systému. Uvažujeme o tom, že tam vrazíme i nějaký option parser nebo něco podobného, aby jsme byli takový, respektive arc parse, aby jsme byli takový víc standardní, ale tohle je ta defaultní verze, která se používá jednoduše. A nedal jsem to? Ten options funguje i tak, že můžete předávat, tohle je z pavement pie, na úrovni setupu
můžete předávat parametry, které jsou specifické jenom pro určitý komandy. Je tam nějaký ten, je to prostě nejmyslesovaný, když potřebujete to rozlišovat. A zapomněl jsem tam dát needs args ještě, je takový vhodnej, že dostanete argument args a tam je cokoliv, co následuje po názvu příkazu, to znamená poziční argumenty. Jestli člověk nemusí srát sysis argor, dělat takový správný stojení a podobně. Co teď se snažíme, co jako je feature do 1.1, to všem je příští verze, je především to, že jak jsem tady mluvil o single point of entry, tak věc, která by to měla hodně podporovat, a co samozřejmě potřeba hodně testrů, nadšených lidí a podobně, tak je task discovery. To znamená, lidi si třeba zvykli používat něco jako paper, dělat v podstatě něco jako paper, akorát ve fabriku. Protože používají fabrik jako build tool de facto. Oni si zvykli, že tady tím pouštějí ty příkazy, ale pak vlastně zjistili, že jako musí udělat i nějaký ten build, nějakou tu závislost a podobně. Já tam na projektech, který mám já, to aktuálně řeším tak, že já si volám ten fabrik z toho paperu, ale věc, která je tak nějak rozepsaná a chce hlavně nápady, kdo co všechno používáte, je udělat task discovery z jiných projektů. To znamená, řekl, já používám fabrik, takže z tohohle fab fileu vezmi ty tasky pro ten fabrik a merging to, transformuj to do tasku pro pavement, abych mohl volat paver fabric task a on mi to pod tím zavolal ten paver. Podobně právě by tam měly být v podstatě i ty discoveries pro distutils a podobné věci, protože jsou lidi, kteří používají paver bez setup tools. A používal to dokonce i na non-Python projektech. Což je zvláštní, ale pak jsou s tím ty lidi spokojení, že jim to funguje líp. Vlastně že někdo z NVD psal, že dělají to, že mají S-konce jako build tool, ale nad tím mají paver jako vlastně cross, jako kompatibilní shell, vlastně jako kompatibilní shell. Jakože prostě shell je fajn, ale v tom Pythonu se jako skriptuje podobně jednoduše na úrovni toho shellu, ale je to cross platform. Což je celkem užitečná vlastnost, když náhodou člověk jako skutečně musí. To se muselo stát. se musí s některýma těma věcma srát, jako make a CMake, mají každá svoje. No a teda vylepšený virtualenv, protože jsou tam, jakoby tam je nějaká standardní knihovna, která má věci jako, taky vás mám rád. Jako že to vygeneruje ten bootstrap toho virtualenvu a podobně, ale chcem to vylepšit dvou věci, jakože to umí automaticky detekovat virtualenv a brát věci z něj. Nevím, jestli tam ještě něco, myslím, že ani ne. No. Já mám webru. No. Když si jako představím, mám projekt, používám tam prostě ten fabric, jak na ty remote cally, tak na ty lokální. Čím bys mě prostě jakoby namotivoval, abych tam používal ten paper? No, jakoby, moje ta hlavní motivace, proč jsem měl ten paper, bylo, že mi přijde, že tam výrazně pracuje se závislostmi s těma command line-ovýma argumentama. Mm-hmm. A zůstává ti to, že máš ten single point of entry. Že prostě, když mám lidi typu koder, který používají nějakou množinu nějakých tasků, tak oni vědí, že mají paper a task. Neřeší, že něco je setup by task, něco je fabric task, něco je make. Jako se to spojí prostě pod tou jednou střechou. To je jakoby ta motivace pro mě. Jsou lidi, co prostě tam, když jsem zeptal na Ingressu, jak říkal jako různý věci, a, myslím, to hezky zpětlo. Nebo to, že jako by to se ale pájí, většinou jako by používají fakt ty vývojáři nebo propozáci a mini, jak jim prostě budeme říkat, ale jako by na takový ty běžný tásky, ať už je to prostě od toho deploye, nebo je to od buildění něco lokálně, v momentě, kdy mám na deploy ten fabric, a teďka potřebuji tam udělat nějaký lokální táskíček, malinkatej prostě, tak je jakoby hrozně těžký, neříkám, že pro mě, ale jakoby obecně přesvědčit, OK, tak tady začneme používat nějaký paver. Protože proč tady nepoužít prostě fabric local, když je to hrozně proto, v tu chvíli. Proto tam má. Co bude v tom local? Co tam napíše v tom local? No záleží, co prostě budu chtít udělat, čo? Ale ne, ale co to je, tam je, ten parametr. Tam nezavolá nějaký si třeba ten management command. Ne, to je shell script. Jestli je local, ještě shell script, a jestli dávat management command, tak prostě
to stejně třeba jako je v tom. Jo, a jako tady jednak máš ten, jo, to je vlastně dobrá připomínka. Tady teda jednak máš ten, jakože ten šel je poněkud jízko cross platform. A druhá, jedna z těch věcí je právě i Django Discovery, že? Protože no, nevím, ne, ještě ne. Ne, ale jakoby branci těch Discoveries, že prostě máš jako paver něco a management pie třeba máš většinou úroveň níž než setup pie. Což jsem mohl sobě poslat. Ta ne. Jo. No v lokální bridge, jo. Tak jako by, ale... ne, jako aby jsme rozhodně správně, mně se ten paper líbí, já jenom jako by hledám argumenty. Jasně. Když jako by někdo bude prostě... No, dobře, no. Paper, tak jenom abych jako... Jasně. Dobře, dobře. Aleš má kolegu, který se jmenuje Jeff Forsier, což je autor fabriku a... Já vím, no. Trošku já rozumím. Píšu si teda dobře, že jako Task Discovery je must have. A zde, jako z toho, to je možná. A je fakt, že minimálně to, že by se spojili Django komandy s fabrikovýma filema pod jednou střechou. A dále, já bych toho možná na ten namespace. Jo, určitě namespace. Ale jakoby, když bude ta Discovery, tak se, aby se to jmenovalo Django tečka něco. Jasně. Protože by to jen zlešovalo dost asi rychle. Tak to je jasný, že jo. To jsou to je. Ale... To... No a prostě ne, nikdo to nepoužívá. Já chce používat, nebo nechce používat. Já totiž ten paper používám hrozně asi hloupě a jednoduše. Což možná všimnul, když jsem ti včera posílal ten komit. No, tak to je účel, to je právě to, že je to jednoduché. Ale co třeba nevím, co jsem na nepochopil, to ani teď, jak jsi o tom mluvil, je to dědění těch parametrů. No. Těch command lineových arbitrů. No. Takže... Já musím totiž pro sepaver, že ho pustím tak, že prostě zavolám puff a teď ho dám nějaký ten paper, to je nějaký... fab. A už jsem nalitej. Dobře, píšu si udělat alias. Pro navyklý fabrik programátory. No. Kde je to? Ale můžu jich zavolat víc po sobě? Jako ve fabriku můžu. Dokud jeden z nich nemá consume args. Aha. Protože jakmile máš consume args, tak říkáš všechno následující poziční parametr. A jak si nemáš možnost říct jako po tomhle pozičním argumentu už zase přichází název tasku. A ten paper jako takovej samotný bere nějaký argument. Pravděpodobně. Jako no. Třeba minus f. A cestu k tomu payment volby. Před názvem tasku. Před názvem tasku. To znamená, já pro ten název tasku můžu dát ty samý, nebo nemůžu? Víš? Může? Já totiž mám takový pocit, že jsem tam zkusil dát nějaký minus, co já vím, f, minus c, takový něco hodně obvyklýho. A ten power mě hrozně moc to... No, se to nahrává, krátce mi zprostý. Ale prostě řekni, no, minimálně, že tak, to někde v té hierarchii už dávno je obsazený. Tak co jsem udělal špatně? Minimálně od nové verze 1.0.4 můžeš udělat to, že máš dekorátor share with. Okay. A můžeš říct, tyhle ty moje argumenty můžou být shareovaný s tímhle jedným taskem. Co to znamená to shareovat argumenty? Že dostaneš stejný parametr jako ten druhý. Že prostě, když... Já dám ty argumenty, dám je na command line. Podívej se na command line, zavolám paver něco, paver ten task, tak kde to budou ty argumenty? Za tím taskem nebo před tím taskem nebo kde budou? Předtím. Jo, jsou předtím. No takhle, je to jedno. Já mám pocit, já jsem si skoro jistý, že je to jedno. Jako v pohodě mě... Že prostě ty gnu, klasický gnu argumenty, že se neasociují s předchozím taskem, ale prostě vezmou se všechny. Takže ty jsou argumenty... Pokud se používají klasický jako nějaká klasická knihovna na pozvání argumentů, tak opravdu si dostaneš... Můžeme se skládat. Přesně tak, dostaneš parametry, jo, ten paper dostane parametry a dostane argumenty. Jestli ty argumenty jsou jako argument, minus to něco, argument, minus to něco, jo, tak stejně dostaneš argumenty. Tak ty přesně začnou klešovat v momentě, kdy použiješ nějaký, který paper... No, takhle. No, ty argumenty ty musí... Ale... Ty argumenty musí být při tím tázkem. Pokud používá klasický getop, tak to funguje. Já mám to samozřejmě. Před tázkem musí být pro paper, za tázkem.
Já mám pocit, že kdekoliv, že ono je to nejpisovaný. Takhle, já vím, že v té části, kde se handlujou ty command line argumenty, tak já mám pocit, tak on je sice namespaceuje, ale stejně řeší ten clash. Protože je jakoby designový rozhodnutí, že clashování argumentů je špatně. Protože máš dvě možnosti. Buď bychom teda rozhodovali, jakože můžeš mít pomlčka co před taskem jako globální, za taskem jako parametr toho tasku a za dalším taskem jako parametr toho dalšího tasku. Ale to není úplně gnu. Jo. To znamená, že to by, no, že to by jako asi spoustu lidí zmátlo. Takže je varianta, že můžeš mít pomlčka co pro víc tasků, ale musíš explicitně říct, že chceš shareovat. Protože zase v okamžiku, kdyby jsi jakoby dal parametr a myslel bys, že ho dáváš pro svůj task, ale v tom dependency chainu by byl jiný task, který by to sežral taky, tak by se mohl dostat jako dost nepěkným výsledkům. Což je podle mě ještě jinak, že jo, paper, co používá na parzování, argumentů. Option parse je klasický. Já mám pocit, že jo, ano. Tak se chová. Jo. Což je podle mě přesně to, jak jsem se dostal, že jo. Řekněme, že paper má minus F optionu, možná, že se jmenuje jinak, ale řekněme, že má minus F, taková ta nejčastější cesta k tomu konfiguračnímu fileu. A já bych teďko chtěl, že jo, paper task, který bude hrát minus F, tak mi řekne ne. Jo. Už sám paper žere minus F. Jako, schválně to, mělo by ti fungovat teďko to, že u toho svého tasku řekneš jako pomlčka F, buď, anebo pomlčka, jako shared with, ten argument si ten klašuješ a řekneš, mně nevadí, že to pomlčka jde i tam tomu, já to chci dostat taky. Jo, dostanu ho taky, jasně. No. Dostanu cestu. A nezařvu, že mám klaš. To jsou jistý podobnosti, už toto vrátíme si kvapa nám na zemi. Druhá varianta teda je prefixovat a názvem toho tasku. Ale to je... Co, ale ten task je definovaný, kdy posek dále s vlastními argumentami, jak se to se řekne? Needs je list, takže jde se postupně. Prosím, se postupně podle seznamu needs. Až to bude množit, nebo jich problém. To chci vidět. No. Cerkování závislosti to umí detekovat, to měsíc nepotřebuje. Tak přišel pár připravení. Děkujeme. Tak.